Už 620 tisíc lidí používá pro cestování po Praze lítačku. Ta slaví 2 roky své existence. Brzy se dostaví první změny. Nebudete muset svoje časové jízdenky ověřovat u validátorů a budete si je moci nahrát třeba na platební kartu, ISIC nebo inkartu Českých drah. Chtěli bychom nabídnout velmi přátelskou inovativní platformu, kde by si lidi mohli kupovat vlastně časové jízdné přes vlastně internet, nebudou potřebovat někam chodit, všechno si vyřídí na jednom místě. Vyvíjíme možnost, aby tato kartička, ten kupon byl nahrán do mobilních telefonů, případně na jiné nosiče, jak například na platební kartu. V červnu umožníme našim občanům a občanům Středočeského kraje, aby si nahráli kupon do mobilního telefonu, tak budeme mít více než 2 miliony uživatelů. Operátor ICT připravuje i speciální mobilní aplikaci, díky které budete moci najít ideální spojení do vaší cílové stanice. Tu aplikaci my vlastně připravujeme tak, aby lidem nejenom nabízela placení, ale primárně měla být způsob té dopravy, najít optimální cestu, jakým způsobem se dostat z bodu A do bodu B. Mělo by to fungovat tak, že nenabídne pouze veřejnou dopravu, ale vlastně v budoucnosti by měla zahrnout i další způsoby dopravy. Aplikace by kromě klasických spojů městské hromadné dopravy měla nabízet i alternativy, jako je car sharing nebo bike sharing. Případně i nějaké taxi dopravce. Měla by také nabízet informace o tom, kde lidé mohou zaparkovat. V situaci, kdy člověk jede například do Prahy, tak si může vyhledat vlastně místa, kde může zaparkovat a může se rovnou podívat, kolik ho to bude stát a podle toho si vlastně tu svoji cestu naplánovat. Inspiraci našla Praha ve Stuttgartu, kde podobnou aplikaci už využívají. Lukáš Kubát, Televize Praha.